Takže čau, čau lidi, mé jméno je Tomentví a já vás vítám u nového videa a dneska to bude informačka. Jako první informací to je, že bych vám chtěl příšerně poděkovat za 485 odběratelů, který jsme překonali v pátek na streamu. Přibylo asi 40 nových odběratelů a na streamu je 63 lajků. To je úplně mega a já vám za to moc děkuju. Tak jako druhá informace je, že tolik nebudou vycházet videa, protože jsou prázdniny a já mám skoro celý prázdniny zaplněný. Ale určitě vyjdou nějaký videa občas, takže tak. Tak jo, a jako poslední informaci tu máme, že chci znovu rozjet můj grafický kanál Tobis Design. Kanál máte v popisku videa, tak předtím můžete hodit odběr. A chtěl bych tu grafiku dělat promakanější a tak. A chtěl bych taky začít dělat intra. Tak jo, já doufám, že se vám tato kratší infračka líbila. Pokud ano, dejte like, odběr a nezapomeňte sdílet. A já se s vámi budu loučit u dalšího videa nebo live streamu. Choo-hoo! Hmm?